Jaroslav Karlík žádá prostřednictvím soudu svého bývalého švagra o zaplacení zápůjčky částky 156 tisíc, kterou si od něj půjčila jeho vlastní sestra. Věděl o ní, že nepatří mezi nejspolehlivější lidi na světě. Přesto ale doufal a věřil, že se změnila a že hodlá dát svému životu ten správný směr. I tentokrát se v ní ale spletl. Jen pár dní poté, co peníze odešly na její účet, se po sestře slehla zem. Nereagovala na telefon, na mail, na dopisy. Nereagovala na nikoho a na nic. Navrhovateli tedy nezbývá nic jiného, než o zaplacení zápůjčky požádat jejího bývalého manžela. Ten ale s dluhem své bývalé ženy, ani s ní samotnou, nechce mít nic společného. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Jaroslava Karlíka proti odpůrci Danielu Máchovi ve věci zaplacení dlužné částky ve výši 156 tisíc korun s příslušenstvím dle ustanovení paragrafu 2390 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, nechci vůbec nic pozměnit a na svém návrhu tedy trvám. Dobře, děkuji, posaďte se. Jaroslav Karlík. Hodný, podle mínění některých lidí, až naivní. Spolu se svojí sestrou vyrůstali v normální, klidné a harmonické rodině. Snad právě proto nedokázal své sestře odmítnout pomoc, když za ním přišla a žádala ho o půjčku. Dnes už ví, že to byla obrovská chyba a že jí měl raději přibouchnout dveře před nosem. Mohl se tak vyvarovat problémům, které dnes musí řešit. Takhle. Já jsem rozvedený. O svý bejvalý ženě vůbec nic nevím. Nevím, kde je. Nevím, s kým je. A hlavně, mně je to úplně jedno. Žena dělala dluhy, já to za ní platit nebudu. Takže nazdar. Pane odpůrce, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Ne, v žádném případě. A upozorňuji, že mě taháte do věcí, do kterých, který mě se vůbec netýkají. Který se vás vůbec netýkají. No, dobře, pane odpůrce, já jsem chtěl pouze slyšet, jestli ano nebo ne. Nesouhlasím. Nesouhlasíte. Děkuji. Můžete se posadit. Ani Daniel Mácha nepochází z problematické rodiny. Byl jedináček. Rodiče ho ve všem podporovali. Nebylo nic, na co by si mohl a měl stěžovat. Když se oženil a následně si pořídil děti, ukázala jeho žena svoji pravou tvář. V tu chvíli pochopil, že jeho volba nebyla správná a že jestli se něco nestane, budou mít brzy velký problém. Brigita mě doma pořád peskuje. Nějakej jsem strašný vůl. Ano, má svým způsobem pravdu. Měl jsem si to rozmyslet a měl jsem poslat ségru do háje, ale prostě je to ségra, je to rodina, já ji nedokážu tak odříznout. Asi jsem si to měl rozmyslet dřív. Možná vůl jsem. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážený soude, můj mandant se domáhá navrácení zápůjčky ve výši 156 tisíc korun, která vznikla tím způsobem, že mandantova sestra, bývalá manželka pana odpůrce, si zapůjčila tuto částku. Nicméně chci upozornit na tu skutečnost, že se jednal o společný závazek sestry mého mandanta a pana odpůrce, neboť sestra mého mandanta jako bývalá manželka ho v této věci zastupovala. S ohledem na to, že tato zápůjčka nebyla splácena, protože byly dohodnuty splátky ve výši 2000 korun měsíčně, ale bohužel nebyly plněny, tak jsme vyzvali jaksi protistranu, aby nám plnila, protože nezaplatili ani korunu.
tak se následně zjistilo, že jaksi sestra mého mandanta zmizela z České republiky a tudíž jsme byli nuceni se žalobou obrátit pouze na pana odpůrce. S ohledem na tuto skutečnost my navrhujeme, aby byla zaplacena částka 156 tisíc mému mandantovi, neboť máme za prokázané a věřím, že i v průběhu tohoto řízení se prokáže, že ta půjčka existovala, že bohužel pan odpůrce, případně jeho bývalá manželka, nezaplatili ani korunu. Tak s ohledem na tuto skutečnost navrhujeme, aby byla povinnost stanovena soudem zaplatit 156 tisíc korun s příslušenstvím, s úrokem z prodlení, a to ode dne převodu peněz, to znamená od 1.2.2017, protože tehdy došlo vlastně k zaplacení nebo převodu těch peněz z účtu mého mandanta na účet manželky pana odpůrce nebo bývalé manželky, abych se vyjádřil přesně. To je vše. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Já bych na úvod dnešního jednání si rád udělal jasno, ano, ve vašich vztazích. Pan odpůrce je váš... Můj bývalý švagr. Bývalý švagr, tedy bývalý manžel vaší sestry, ano? Ano, já bych rád řekl, že bývalé sestry. Sourozenecké poměry si budete muset vyřešit sám, pane navrhovateli, jak si? To je mi jasné, ale jenom, že moje sestra prostě za to, co udělala a provedla nám, by zasloužila, abych se jí zřekl. No, z právního hlediska nejste sestře ničím povinován a z téhož hlediska nemá sourozenecký vztah žádný větší význam. To jen tedy pro vaši informaci. Vztah, ano? Mezi mnou a sestrou už nemá tak valný význam ani při ohledu na právní hledisko. Dobře, my jsme tu ale kvůli něčemu úplně jinému. Vaše sestra vám dluží peníze. Ano. O jak vysokou částku jde, pane? 156 tisíc korun. Ty peníze jste jí půjčil s tím, že je bude splácet dle dohody. Ano. Ta zněla, jak ta dohoda? 2000 korun měsíčně. 2000 měsíčně, to se nestalo. Ano. A proto dlužnou částku požadujete po svém bývalém švagrovi. Ano. A ptám se, proč zrovna po něm s vaší sestrou? Jelikož, není možná jelikož sestra někam zmizela za kopečky, nikdo neví kam. A proto nemám jinou možnost, než zaplacení sumy požadovat po svém bývalém švagrovi. Dobře, mě to prozatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce, pana odpůrce, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, bývalá manželka mého mandanta dostala během trvání manželství mého klienta do řady nepříjemných situací. Musel napravovat spoustu prohřešků, které zapříčinila svévolně a sama bez vědomí mého klienta, tak jako v tomto případě. S dlužnou částkou nemá můj klient nic společného, netušil, proč si od pana navrhovatele peníze půjčila a na co je použila. Z tohoto důvodu s uvedeným návrhem naprosto nesouhlasíme. Děkuji. Děkuji vám. Pane odpůrce, postavte se a nyní máte prostor k tomu, abyste se k podanému návrhu vyjádřil vy sám osobně. No vlastně to přesně tak, jak to řekl pan zástupce. No, já bych to rád slyšel od vás, samozřejmě z vašich úst, pane odpůrce. No, dobře tedy. Je to, jak říkal pan zástupce, byla to čistě její věc, my jsme spolu už nežili v té době, byl to její život, byly to její problémy, které jako já jsem musel stejně řešit za ní, takže já s tím mám nic společného. Věřte mi, pane soudce, že já jsem si s ní užil dost a já ty její průsery já už žehlit nechci dneska. Tak, volte mírnější slova, jste přece jenom u soudu. Tak, pan navrhovatel požaduje zaplacení dlužné částky ve výši 156 tisíc korun, kterou si od něj půjčila vaše bývalá žena. Tuto částku ovšem vy odmítáte zaplatit a já se ptám na důvod, proč. No podívejte se, ona je pro mě dneska už naprosto cizí člověk. My spolu nežijeme, to jsou její věci, to jsou její problémy. Ty ať si řeší už ona. A já s tím už prostě fakt nemám nic společného. Já to za ní platit nebudu. No dobře, určitou
logiku to má, ale k tomu ke všemu se ještě dostaneme. Mně to prozatím stačí, zůstaňte prosím stát. Pane právní zástupce navrhovatele, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Prosím. Pane odpůrce, mohl byste mi říct, kdy jste se rozvedl se svou ženou, tedy myslím se sestrou mého mandanta? Loni. A můžete mi to nějak upřesnit? No, loni v dubnu, stačí? No, to mi nestačí a odpovídejte mi přesně. No, vám se to jako povídá, ale jako já opravdu jsem naštvaný. Jo. Pane svědku, váš tón se mi vůbec nelíbí. Prosím vás, ještě jednou. Mohl byste mi upřesnit přesné datum, kdy jste se rozvedl? No přesně to bylo někdy v loňském, loni v dubnu. Dobře, loni v dubnu. Já bych vás v té souvislosti upozornil. Pokud máte problémy s mými dotazy, tak se třikrát nadechněte a ušetříte si spoustu problémů, ano? Tak já bych se teda vrátil k výslechu. Takže podle toho data, v době, kdy vznikla ta zápůjčka, tak jste byli ještě manželé. Je to tak? A chcete mi tvrdit, že jste nic o té zápůjčce nevěděl, že to není vaše věc, že s tím nemáte nic společného? No samozřejmě, protože my jsme už měli v té době každý úplně svůj život. My jsme spolu už nežili. Já jsem za ní řešil spoustu problémů, který ona měla. A v té době, o který vy hovoříte, tak už dávno jsme bydleli každý úplně jinde. A dobře, dobře, vy jste teda, mám teda uvěřit tomu, že se za ní řešil spoustu problémů, no, a tento problém ne. Dobře, já se vás zeptám jinak. Jste v nějakém kontaktu dnes se svou bývalou ženou v tomto vůbec období? Já nejsem vůbec v kontaktu se svou ženou. Já nevím, jak si žije, s kým si žije, to je její věc. Ona není v kontaktu se mnou, já si žiju svůj život. Vůbec nejsme v kontaktu. Aha. Dobře, vůbec nejste v kontaktu. A pane odpůrce, nějakým způsobem, jak to máte se svými dětmi? Děti žijou se mnou v domácnosti. A takže je vychováváte. Přesně, no? Tak, vychovám svoje děti. Výživný nějaký, to nikdy neuvidím. Dobře. Z mé strany to všechno. Děkuji vám. Dobře, děkuji. Zůstaňte stát, prosím. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky na svého mandanta? Ovšem, děkuji. Tak prosím. Pane odpůrce, podle toho, co od vás vím a co tady i částečně zaznělo, to manželství nebylo zrovna ideální, že? To soužití s vaší ženou, to nebyla procházka růžovým sadem. Tak z začátku to byla docela pohoda, ale pak se objevila ta mánie u ní, no. Co tím myslíte konkrétně? No, to nakupování prostě, to bylo strašný. Každou blbost z teleshoppingu musela si koupit. Co viděla na pouti, každou cetku. Mm-hmm. No a z vejplaty si prostě brala. A když utratila vejplatu, šla si půjčit sousedům, mm-hmm, v práci, pak i od dětí. Takže byla takový shopoholik, nebo jak se tomu dnes říká, takže neustále utrácela. Co s těmi věcmi nakoupenými dělala? Syslila. To byla plný armáry všechny, plný sklep. V ložnici tam se nebylo kde hnout. Uh-huh. Plná vana v koupelně. No, hrůza. Pak už, když už toho bylo strašně moc, no tak to začala rozdávat. Začala to dávat sousedům, začala to dávat prodavačce, začala to dávat instalátor, různý. Hmm, takže to nebylo, ani nemluvím. To nebylo úplně optimální, nakupovala věci, které následně rozdávala. No. Jak byste popsal současnou situaci, jak to vypadá s těmi dluhy vaší bývalé ženy dnes? No, zaplať Bůh, protože já jsem jenom chodil, já jsem jenom platil, jako do teďka. Jo? Hmm. Takže zaplať Bůh, doufám, že všecko je dneska uhrazený. Hmm. A proto já tady říkám, tohle, s tím já už nemám nic společného, a tohle, to já platit nebudu. Já se muset. No, to si jenom myslíš. Dobře,
Já doufám, že to pochopení bude mít, pro tu situaci bude mít i soud. Já na vás nemám další otázky. Když dovolíte, vážený soude, budu pokračovat výslechem pana navrhovatele. Dobře, posaďte se, vy se postavte, pane navrhovateli, prosím. Pane navrhovateli, bývalá manželka mého mandanta je vaše sestra, takže bych očekával, že si vlastně to vyřídíte sami v rodině. Proč tomu tak není? Já bych strašně rád si to s ní vyřešil, ale to bych nejdřív musel vědět prostě, kde je, kde ji najdu. Pokusil jste se vaši sestru vůbec najít? Samozřejmě, zkoušel jsem to, chtěl jsem jí volat, odpojené číslo, bohužel, a od její kolegyně jsem se dozvěděl, čistě náhodou, že chtěla vypadnout někam za kopečky. Je mi fakt divný, že by tady Dan o tom nic nevěděl. No prdele, proč já bych o tom nevěděl? Prosím tě, já jsem samozřejmě o tom nevěděl. My jsme každý žili už tehdy úplně jiný život. My jsme spolu vůbec nebyli. Jo. Co to sem tohle taháš? Hele, prosím tě, já jako, co to sem tahám, než si nám, nebo i ségra, než nám řekla, že se budete rozvádět, když jste pár dní předtím byli spolu na dovolený, jako tvoje srdcerivný story, že děti nemají na studia, že prostě ty za ní platíš dluhy. No samozřejmě, a kdo myslí, že je platí? No já nevím, asi je má pořád, nebo já netuším prostě, ale jako... Mě ani nemluvím. No. Tak já vás za chvíli nechám hovořit, pane právní zástupce, jenom bych rád postavil teď pana odpůrce. Vy jste tam řekl takové kouzelné slůvko. Pokud by se to mělo ještě jednou opakovat, tak vám udělím pořádkovou pokutu. Pardon. Je vám to jasné? Děkuji, posaďte se. Můžete pokračovat. Pane navrhovateli, vy jste tedy určitě tušil o tom, že má vaše sestra dluhy, je to tak? Tak samozřejmě, tušil jsem to. Tušil, dobře. Tak mi řekněte, proč jste jí půjčoval peníze? No tak je to moje ségra, pro boha, tak je to prostě rodina. To je pěkné, že to je vaše sestra, ale ona dlužila peníze a prostě jí půjčoval další. Když už nějaké peníze dluží, to není zrovna moudré někomu půjčovat další peníze, když nesplácí předešlé dluhy. Já jsem, jako když mi ségra za mnou přišla nebo mi psala, že prostě chce půjčit peníze, že chce udělat pořádek ve svém životě, že to prostě bude dobrý a že už ode mě nic nebude dál chtít, jo, tak si říkám, no, tak jsem byl pyšnej na to a věřil jsem tomu, že už konečně dospěla, že všechno bude fajn a že to bude prostě moje ségra, tak jak má být. Jste na ní pyšný. Ano. A jste na ní pyšný i teď? To si snad ze mě děláte prdel, ne? Já vás upozorňuji, tedy i vás upozorňuji, že pokud by se mělo něco takového, co jste před chvíli vyslovil, opakovat, tak vám udělím pořádkovou pokutu. A jen tak mimochodem... Klid, prosím. Já jsem se vás na nic neptal. Poprosím oba právní zástupce, abyste umravnili své mandanty. Ano? Děkuji. Můžete pokračovat, pane právní zástupce, prosím. No, já opravdu musím jenom zopakovat, pane navrhovateli, že opravdu tomu nerozumím, že jste jí půjčil další částku, protože je to to samé, jako kdybyste například alkoholikovi, když má problémy s alkoholem, dával další dávky alkoholu. Každopádně, pojďme dál. Vy jste věděl i o té mánii, kterou má, té nakupovací, že? Ano, samozřejmě, věděl jsem to. A tušil jste, že má vaše sestra i problémy s kleptomaní? Jako ona měla problémy už od školy. Jo, ona byla... u ní poznámky, třídní důtky, trojky schování, nebylo nic výjimečného. Prostě vždycky udělala nějaký průšvih. Jo. A stížnosti od rodičů byly na denním pořádku, že se dětem něco ve škole ztrácí. No a prostě rodiče to s ní neměli jednoduchý, tak samozřejmě s ní se to celý život táhlo, takže jsem to věděl, ano. Takže jste to věděl, věděl jste, že má problémy s tím přehnaným nakupováním, věděl jste, že má problémy s kleptomaní, věděl jste, že můj mandant tyto problémy musí za ní řešit, že musí zkrátka platit to, co si nakoupila nebo někde si přivlastnila, respektive ukradla, že? No a co já s tím mám dělat, jak už říkal pán soudce, já nejsem povinován svojí sestře nic a pokud tyhle problémy měla a Daný to trpěl, tak je to čistě jenom jejich věc, ne moje. Kdyby jste mi to řekli,
předtím. Počkej, ale já chci jenom svoje peníze, já nechci nic jiného, já je prostě potřebuji, já mám těhotnou ženskou. Prosím tě. Chápej to, ne? Vy jste potřeboval nějakého obrdebila, který to všecko za ní bude řešit, který za ní bude platit a který bude tahat z jejich průšvihů. Hele, trpěl 120 let, tak proč se tady teďka obotuješ? Proč myslíš? Kvůli dětem akorát. Jsem držel hubu a krok. Mhm. Dobře, já v tom případě nemám na pana navrhovatele další otázky. Děkuji. Děkuji. Pane, zůstaňte prosím stát. Pane právní zástupce navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám, pane doktore. Tak, prosím. Pane Karlík, myslím, že jsme všichni pochopili, že jste to se svou sestrou nikdy neměl moc lehké. Je to tak? Celý život se to s ní táhlo už od školy. Prostě poznámky, třídní důtky, trojky schování byly na denním pořádku. Stížnosti rodičů, kterým se dětem prostě ztrácely se věci. Ale bysmet, no. Prostě rodiče to s ní neměli úplně jednoduchý. Rozumím. Pokud je mi známo, a tak, jak i vyplynulo tady před soudem, tak se na vás obrátila vaše sestra s žádostí o tu zápůjčku těch 156 tisíc korun, ano? A pokud je mi známo, tak říkala, že zastupuje při vyjednávání o té zápůjčce také svého manžela. Ano. Ano, přesně tak. No ale jako já neměl důvod nevěřit svý ségře, nezlob se. A mohu se vás zeptat v té souvislosti, protože já chápu, že jste jí půjčil, protože jste její bratr, máte ji rád, a když vám říkala, že teda si chce už konečně rodina. Udělat pořádek v životě, tak já tomu rozumím, že jste jí chtěl pomoci. Ale řekněte mi, tam byly sjednány také nějaké splátky toho dluhu. V jaké výši byly? Říkala prostě, že může splácet maximálně 2000 korun měsíčně, že víc nemůže. Dobře. Takže... Potom teda, když jste se dohodli nějakým způsobem, tak jste jí ty peníze poslal na účet, ano? Ano, poslal jsem je na účet, jak říkáte. Dobře. V této souvislosti bych chtěl soud upozornit, ale to jistě, pane doktore, víte, že jsme doložili dnes ráno ještě veškeré listiny z banky o těch převodech, výpisy z účtu a tak dále, takže ta existence toho, že ty peníze přešly z účtu mého mandanta na účet jaksi manželky pana odpůrce, bývalé manželky, abych podotkl, tak to je ve spise. Ale chtěl jsem se zeptat, existuje nějaká písemná dohoda o tom, o té zápůjčce nebo o těch splátkách? Samozřejmě já mám mailovou komunikaci, kde mě sestra žádá o půjčku, ano. A v mailu mi objasňuje, i jak jí hodlá splácet. Rozumím. A máte ji tady sebou? Prosím, tady ji mám. A jste, předpokládám, ochotený poskytnout? Samozřejmě. Pane předsedo, já bych rád doručil do spisu krátkou cestou tuto mailovou korespondenci, aby byla využita jako důkaz v tomto řízení. Prosím, předstupte. Ano, prosím. Děkuji vám. Chce protistrana nahlédnout? Ne, děkuji. Děkuji. Pokračujte, prosím. Ano. Takže, chtěl jsem se zeptat, a splácela sestra nebo případně pan odpůrce? Neviděl jsem ani vindru. Ne. Prostě nic, ani korunu. Dobře, vyzval jste nějakým způsobem, aby se teda napravil ten stav, aby se začalo splácet? Samozřejmě, několikrát jsem psal e-mail, mailem jsem jí oslovoval a... Samozřejmě, když nebyla žádná zpětná vazba, pokusil jsem se písemnou formou poslat dopis a vrátil se mi s tím, že adresát byl neznámý nebo nezastižen. Rozumím tomu. A teď taková věc. Jak jste se dozvěděl, že se sestra tady s panem odpůrcem rozvádí? Dozvěděl jsem se to až od své neteře Kláry, která prostě mi jenom tak... mimo řečí řekla, že se rodiče budou rozvádět. Aha. Nechápal jsem to, je to strašně hodná holka, často k nám jezdí. A vůbec nechápu, jak tyhle dva můžou mít tak skvělý děti, Dana i Kláru, to je Dan je synovec. Ano, rozumím. Vy jste mi říkal, když jsme se připravovali na toto jednání, že jste se vlastně od té neteře dozvěděl také, že... Vaše sestra přišla o práci, je to tak?
To jsem se dozvěděl, no, že... A můžete mi říct, jaký byl důvod toho rozvázání pracovního poměru? Helejte se, důvod je ten, který se s ní tahne celý život. Prostě zase si vzala, co jí prostě nepatřilo. No a korunovala to tím, že prostě normálně ukradla pero svému nadřízenému nějaký luxusní pero za 2000 pozlacený a ještě si ho blbá dá do šuplíku, do stolu a prostě pak se diví, že jí vyrazejí s ní dveře, no tak to by udělal asi každý zaměstnavatel. No jistě, tak přisvojování si cizích per, to je trochu národní sport, že? Ale aby jsme se teda vrátili k meritu věci. Takže chápu to správně, že jste se dozvěděl o tom, že sestra se rozvádí, případně je rozvedená, a o tom, že ztratila práci až po tom, co jste jí poslal peníze. Samozřejmě, no a v tu chvíli jsem si uvědomil, že jsem úplně váje, že prostě to bude hodně těžký všechno. Rozumím, takže jste si uvědomil, že bude velmi těžké, jak si v případě, že nebudou splácet, no, to z ní dostat. Já jsem si uvědomil, že to bude takřka nadlidský úkol, to z ní dostat. No, částečně s vámi souhlasím, ale jistě najdeme nějakou cestu, jak se z toho dostat. Pokud tomu věříte. To je vše, pane doktore, už nemám na pana navrhovatele žádné otázky. Děkuji. Děkuji, posaďte se, děkuji. Prosím. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává paní Brigitu Karlíkovou, rozenou Hejnou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Dobrý den, jmenuji se Brigita Karlíková a jsem manželka pana navrhovatele. A taktéž švagrová pana odpůrce, ano? Ano, také bývalé švagrová. No, vidím, že jste v jiném stavu. Je vám dobře, cítíte se na dnešní jednání připravená, nemáte žádné problémy. Ano, jsem naprosto v pořádku. Dobře. Tak, já pevně věřím, že tento stav i nadále potrvá. Já mám bezproblémové těhotenství, takže... To je dobře, takže... To mělo být bez problému všechno. Dobře. Co se týká zdravotního stavu? Co se týká zdravotního stavu, ano. Říkáte. Takže se vyskytly nějaké problémy jiného charakteru? Ano, to určitě mám problém s dobrosrdečností mého manžela. Problém jaký? Může to být konkrétnější? Problém takový, že... No já onu dobrosrdečnost spíše vidím jako přednost, než jako vadu na kráse. Ano, přednost jak pro koho? Někomu to může pomoct a někomu to způsobí potíže, problémy. A ty problémy jakého charakteru? To, že manžel půjčil 156 tisíc korun, které už v podstatě možná nikdy neuvidíme. V mém stavu, když nastupuju na mateřskou s jedním platem, menší finanční rezervou, nám to udělá akorát komplikace. Zase nepřeháněj to. Dobře, vy jste byla pozvána stranou pana navrhovatele, pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky. Ano? Ano. Prosím. Děkuji vám, pane předsedo. Takže, paní Karlíková, já bych se vás chtěl zeptat, zdali jste měla tušení o tom, že váš manžel chce půjčit nějaké peníze své sestře a jejímu tehdy manželovi? To jsem určitě neměla tušení. Kdybych měla takový tušení, tak zablokuju všechny účty a rozhodně mu tohle nedovolím. Aha, tak z toho já usuzuji, že jste neměla asi moc dobré zkušenosti se svou bývalou švagrovou. Ne, to jsem bohužel neměla. A můžete se mi k tomu nějak blíže vyjádřit, o co ano, se jednalo? Ano, to můžu. Ona si od nás půjčovala už dříve. Nebyly to horentní sumy, byly to malé částky, bylo to 500 tisíc, ale v životě jsem od ní neviděla ani korunu zpátky. A to nemluvím o tom ostatním. A tím ostatním myslíte co? Tím ostatním myslím, že po každé návštěvě náhodou u nás. Aha. Jednou to byla voňavka, po druhý hodinky, všechno fuč.
Ale já nevím, jste si jistá, že to byla opravdu sestra mého mandanta? Nebo byla na návštěvě pouze ona sama, abyste měla tuto jistotu? To ne, ona nebyla tak hloupá, aby to vzala, když tam byla sama. Samozřejmě si počkala, až tam bude větší společnost. Ale vy teda důvodně podezříváte. Ano. No a jak jste to řešili? Ono se to těžko řeší, když je to ve velké společnosti, člověk něco veme, těžko se na ně ukáže prstem a řekne se, to byl on. Aha. Takže jsme to vyřešili tak, že jednou nám zmizelo 6000 korun z knihovny, který jsme měli v knize jako železnou rezervu, asi každý má něco takového doma, kdyby ano. bylo nejhůř. To zmizelo a potom, co jsme byli opravdu naštvaný, tak jsme je přestali zvát k nám domů. Jinak se to řešit ani nedalo. Aha, takže jste ji přestali zvát a teď se vás zeptám, co si vlastně o tom celém dluhu myslíte a jak jste se to dozvěděla vůbec tedy, že došlo k té zápůjčce? Tak dozvěděla jsem se to asi velice snadno, protože máme jeden společný účet a nejsme žádný milionáři, abych si nevšimla, že z účtu zmizelo 156 tisíc korun. A potom mne zajímá ještě poslední věc. Paní Karlíková, znáte si, myslím, asi dobře předpokládám svou bývalou švagrovou? Myslím si, že znáte. Dobře. Tak. A v té souvislosti bych se vás chtěl zeptat. Myslíte si, že paní švagrová, vaše tehdejší švagrová, abych byl přesný, tak když vyjednávala s vaším manželem o té půjčce, že zastupovala taky pana odpůrce, že pan odpůrce o tom tedy věděl, bylo to v součinnosti s ním, nebo to byla pouze akce jaksi sestry? Já vám rozumím. Ano, myslím si a jsem téměř přesvědčená o tom, že o tom určitě věděl. A my všichni jsme o tom přesvědčení, tak, že jo? To je kravina. Ale prosím tě. Já už jsem fakt naštvaný. Protože můžeš být naštvaný, tady mě se mi podsouvá jako něco, co není vůbec pravda. Ale pravda. Pravda je všude a nikde. Prostě my nemáme peníze, čekáme dítě. No, ale ode mě nechtějte. Já s tím mám nic společného. No, ale když jsi prostě byl ještě ženatej s mojí... ženatej na papíře. Možná, ale žili jsme každý dávno někde jinde. To, no, ale to je dobře. Už... To už jako si můžeme myslet. Pane právní zástupce, můžete umravnit svého mandanta, prosím. Z mé strany je to všechno. Já vám děkuji. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce, pana odpůrce, máte děkuji. Nějaké otázky na svědkyni, prosím. Tak, váš manžel tady říká, že pravda je všude a nikde. Skoro jsme slyšeli slovo Boží, ale vy taky jste si jistá svojí pravdou, mám ten dojem. Říkáte, že bývalá žena mého mandanta vám vzala hodinky, parfém a hotovost. O tom jste přesvědčena. Ano. O tom ano, jste jsem přesvědčena. O tom přesvědčena, znám ji dost dlouho. No ale z čeho tedy vycházíte, nebo kde berete tu jistotu, že vám ty věci odcizila ona? Tak jistotu beru tak, jakože jsem si musela před ní věci zamykat. Moji manželovi do ložnice. Zamykat. Třeba, ano. A jak vám je tedy ukradla, když jste si ty věci zamykala? Tak asi jsem nebyla dost důsledná. To jste asi nebyla. No, není to náhodou trošku jinak, než nám tady naznačujete. A záměrně říkám naznačujete, protože sama jste před chvílí také potvrdila, že jste u toho někoho za ruku nechytli. Ano, to bohužel ne. No, dobře. Víte co? Vraťme se k mému klientovi. Ono je trošku zvláštní, že ho tady osočujete z něčeho, na čem podle mě opravdu nenese toliko velkou vinu, protože to byl právě on, kdo se snažil vyřešit problémy své bývalé ženy. Byl to on, kdo za ní platil dluhy, byl to on, kdo nyní vychovává dvě děti. Já bych tedy z vaší strany očekával vstřícnější přístup. Vstřícnější, myslíte, jako že bychom si řekli 156 tisíc, to pro nás nic není? No, ani ne tak, ale spíš tak, že byste se nad tím měli více zamyslet a sami byste měli možná posoudit, jestli můj mandant není spíše oběť než viník. Oběť, já myslím, že jednou obětí jsme tady my. Přišli jsme o 156 tisíc korun a opravdu to pro nás není malá částka. A rozhodně to nemůžeme takhle nechat být, rozhodně ne já. No tak já jenom říkám, že by opravdu nebylo od věci, abyste se nad tím zamysleli. Kdyby jsme se nad tím nezamysleli, tak tady teďka nejsme.
Já jen opakuji, žádám vás znovu o to, abyste se nad tím, nad celou věcí znovu zamysleli. To je vše. Zamysleli, my jsme se nad tím zamysleli dostatečně. A jestli vy máte přebytečných 156 tisíc a je vám ho tak líto, tak mu ho to dejte a nemusíme se tady vůbec o ničem bavit. Ale já nejsem tak blbá jako můj manžel, abych to nechala jen tak bejt. Brzdi, miláčku. Přesně tak, brzděte. Vážená svědkyně, já nejsem záložná, já jsem advokát. To já taky ne. No, já nemám další otázky na paní svědkyni, děkuji. Dobře, děkuji paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit, prosím. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává paní Lauru Štípkovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem kolegyně pana Dana. Ano, vy jste kolegyně pana odpůrce tedy a pana navrhovatele znáte? Ne, neznám. Takže ho vidíte? Poprvé. Vidím dneska poprvé, ano. Paní svědkyně, řekněte mi, co o celé události soudíte vy? Tak nic moc o tom nevím, ale vím, že Dan říkal, že jeho manželka se hodně zadlužuje a že on chudák to musí všechno řešit. On je velký chudák. No a jaký máte vy na celou věc tedy názor? Tak můj názor je ten, že to není jeho chyba. On za to nemůže, že je manželka taková. Tak ať si to vyřeší sama. Ať si to vyřeší sama. Dobře, vy jste byla předvolána stranou pana odpůrce. Pan právní zástupce odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy tedy jste řekla, že toliko zase o těch problémech nevíte, ale přeci jen částečně zasvěcená do té problematiky finanční, můj mandant versus jeho bývalá žena, jste. Je to tak. Jak dlouho se znáte? Známe se tak 3 roky. Nevím, jestli jsem dostatečně zasvěcená do toho, ale... Já bych řekl, že jen jednostranně. Vím jenom něco málo. Dan říkal, že jeho manželka je šílená, že pořád si půjčuje, že je z toho nešťastný, mají děti a on to všechno musí místo ní řešit a už je z toho hotovej. Je unavený a už to má dost. Nic víc o tom nevím. No tak, ale buďte konkrétnější, řekněte nám všechno, co o tom víte. Jak se vám s těmi starostmi svěřil, co konkrétně vám řekl můj mandant? Tak jednoho dne vlastně, my jsme se tak omylem potkali vlastně v té práci, kdy jsme tam byli dlouho. A on byl vlastně takovej smutnej, bez nalady. Tak jsme si sedli ke kávě a říkal, že má doma potíže, že už nemůže, že už toho má dost, že pořád řeší ty peníze, pořád dokola, pořád někomu dluží ta jeho paní, pořád si půjčuje a on už je z toho, nevím vlastně, jak to říct, unavený. A tak jsme se o tom popovídali. Ano, chápu. Svěřil se vám můj mandant i s tím posledním činem, co, řekněme, spáchala jeho bývalá žena? Říkal, že vlastně podal na rozvod, že už takhle to dál nepůjde a byl z toho docela nešťastný, jelikož měli spolu rodinu, že za ní nic platit nechce. Ano. A vy osobně si myslíte, že by z logiky věcí nic platit neměl? Ne, rozhodně ne. Logika. I s ohledem na to, že se stará o ty dvě děti, že? A... Ty děti to chápu, ale zase ta manželka by se měla taky postarat o děti, veď jsou to jejich děti. To... Ale a to pochybuji, že ona mu na to něco dá, na ty děti, teda to si nemyslím, že mu bude něco posílat. No my pochybujeme taky, že něco dostaneme a taky žijem. Nemám další otázky na paní svědkyni, děkuji. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce, navrhovatele, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, mám, pane doktore. Prosím. Paní svědkyně, já bych se vás zeptal, myslíte si, že pan odpůrce má nějakou chybu? Chybu? Já myslím, že nemá. Myslím nějakou špatnou lidskou vlastnost. Námitka, já nechápu, kam touto otázkou můj kolega směřuje.
Námitka se přijímá. Veďte prosím výslech jiným směrem, pane kolego, ano? Ano, jistě. Paní svědkyně, jak se pan odpůrce stará o své děti? Ve smyslu, víte o tom něco? Já si myslím, že se stará o děti moc dobře. On je dobrý táta. Je dobrý táta? Je. Ale pokud je mi známo, tak pan odpůrce své děti chce dát pryč. Víte o tom něco? Můžete mi k tomu něco říct? Pokud jste tak dobří přátelé. Tak to by bylo jenom na chvíli. A to sem nepatří přece vůbec, tohleto. To by nebylo na dlouho. Nebylo by to na dlouho? Ne, jen na tu dobu vlastně, co tady nebudem. Co tady nebudete a kde budete? Já nevím, někde na dovolené v Tichém oceánu. Aha, na dovolené v Tichém oceánu. A jste si jistá, že na té dovolené v Tichém oceánu budete vy s panem odpůrcem? Já si myslím, že ano. Já jsem takhle jednou zahlídla, že seděl u počítače a díval se na nějakou dovolenou. Byl tam hezký domeček a moře. Já si myslím, že nás chce vzít na dovolenou. Aha, myslíte si, že vás chce vzít na dovolenou do nějakého hezkého domečku k Tichému oceánu. Dobře. Nám dluží prachy a bude si lítat. Pořádku. Já si myslím, paní svědkyně, že jste se unáhlila. Pane doktore, jestli by to nevadilo, já bych položil panu odpůrci pár doplňujících dotazů. Nebude to nadlouho. Postavte se, prosím. Pane odpůrce, co mi povíte o tom domečku na břehu Tichého oceánu? Domečku? A co máte na mysli? No, vy příští týden neletíte? Prosím vás, to byla taková hra, jenom jakože, kdyby jsem jako třeba jako někde mohl žít, kde bych chtěl, jak by to jako třeba mohlo být, kde by se mi jako líbilo a tak. Tak. Jo, takže taková hra. Dobře. No jistě. Víte, pane odpůrce, já jsem si trochu zjišťoval informace. A co jste zjistil? No, tak zaprvé jsem zjistil na vašem bydlišti, že v tuto dobu si prodlužujete vždycky nájemní smlouvu na byt. Ale víte, co mi řekl váš domácí? Že k jeho překvapení jste mu sdělil, že se budete stěhovat. Kam se bude stěhovat, lásko? A lásko, to ponechávám zatím bez komentáře a budu pokračovat. Ale co je pikantní, tak když jsem se ptal vašich přátel a známých, tak jsem zjistil, že jste si v poslední době od nich napůjčoval částku 350 tisíc korun. Ale co je podstatné je, že jako důvod jste uvedl, že chcete rekonstruovat byt, ve kterém končíte. To je trošku rozpor. Nedává mi to jaksi smysl. Pane odpůrce, co vy na to? Prosím vás, to byl nápad manželky, já jako s tím nemám jako fakt společný. Jsme u toho, nápad manželky. A to nejlepší nakonec. Můžete mi vysvětlit, jak je možné, že jste si zapomněl v práci, v kopírce, svoji letenku na vaše jméno, která je datovaná na příští týden? Sdělil mi to váš kolega z práce. Můžete mi to vysvětlit? Víte, když chci někam utíkat, tak si musím dát větší pozor. A prosím vás, kam já bych utíkal? Teď já tu mám rodinu, teď já tady mám děti. Já vám to řeknu. Za vaší bývalou ženou. Dane, to nemyslíš vážně? A co ten nájemek, co jsme spolu vybírali, to bylo pro švagrovou nebo pro tvoji bejvalku? Pro mě určitě ne, já jsem nikdy nezastala. Chápeš, ještě mám plně zuby, ty vole. Takže já vás přeruším. Tak zaprvé, paní svědkyně, přestaňte se opírat o ten pultík, můžete se ho pouze přidržovat a poprosím vás, abyste volila jiná slova. Tady jste u soudu, jste při soudním jednání, tak se chovejte slušně. Je vám to jasné? Ty vole. Prosím? Ne, nic, já už jsem ticha. To bych byl rád, protože bych vám byl nucen udělit pořádkovou pokutu. Ano? Tak, pokračujte, prosím. Ano, pane doktore, já bych si dovolil ještě poslední dotaz na paní svědkyni a pak bych se ještě krátce vrátil k panu odpůrci. Paní svědkyně,
A vy půjčila jste panu odpůrci nějaké peníze? Půjčila jsem mu 95 tisíc a chce je zpátky. Ano. To je vše, paní svědkyně. Já bych ještě tady... Prosím. Pane odpůrce, tak jak to všechno teda bylo? Já teda předpokládám, že jste teda si půjčil od mého mandanta spolu se svou bývalou ženou 156 tisíc korun, abyste si pronajali nějaký domek na pláži, jen pro vás dva. Do toho jste si myslel, že utečete před dluhy, zodpovědností. Teď jste si myslel, že přijedete s další kupou peněz jako vítěz. Opravdu jste si myslel, že vám to všechno projde? To asi nebyl tak špatný plán. Chyběl týden. Kdyby nebylo tohle jednání, tak jsme dávno někde v Tichém oceánu, ani nevíte kde, a slyšela by se po nás zem. Že se nestydíš. To je na další proces, tohle. No a ještě na jednu věc bych se chtěl zeptat. Já už jsem to tady lehce zmínil, ale počítal jste v tom svém plánu taky se svými dětmi? Prosím vás, těm stejně bylo nejlíp tamhle u těch dvou. To si děláš srandu, ne? Ti myslíte mého mandanta, no. Jeho manželku, ano? No, já už nemám slov ani dotazů. Z mé strany je to, pane doktore, všechno. Dobře, děkuji. Vy se posaďte. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se také posadit. Tak, právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění, dokazování? My nemáme, prosím. Ne, nikoli. Dobře, soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Já dávám nyní prostor panu právnímu zástupci navrhovatele, aby přednesl závěrečný návrh. Ano, já vám děkuji. Vážený soude, já se domnívám, že jaksi skutečnosti, které byly tvrzeny v našem žalobním návrhu, byly v rámci tohoto řízení prokázány. To znamená, bylo prokázáno, že můj klient půjčil tady panu odpůrci a jeho bývalé ženě částku 156 tisíc korun. Myslím si, že bylo prokázáno, že byly sjednány splátky ve výši 2000 korun. A taktéž bylo prokázáno, že se dluh nesplácel a tudíž můj mandant nedostal zpátky ani korunu. S ohledem na tu skutečnost, že jaksi sestra mého mandanta, tedy bývalá manželka pana odpůrce, zmizela neznámo kde, tak jsme byli nuceni se obrátit tady na pana odpůrce. Myslím si, že také nejenom výslechem pana odpůrce, ale i ostatních svědků bylo prokázáno, že ten závazek byl společný, to znamená, týkal se i pana odpůrce, to znamená, že to, že jsme žalovali jeho, je naprosto v pořádku. Dozvěděli jsme se tady i trochu více, nicméně já se domnívám, že zjišťovat okolnosti další ve smyslu, jaké byly motivace předtím, než jaksi se snažili získat peníze od mého mandanta. To není předmětem tohoto řízení, nicméně asi zde stojí za úvahu, zdali by neměl být činěn podnět orgánům činným v trestním řízení, aby prošetřili, jaké byly motivace tady pana odpůrce a jeho bývalé ženy ve smyslu získání těch peněz. Nejenom od mého mandanta, ale i od těch dalších lidí, kterých je opravdu pěkná řádka. Ale říkám, to není předmětem tohoto řízení. Předmětem tohoto řízení je vyřešit teda ten dluh 156 tisíc. Já se domnívám, že je zcela na místě, aby soud rozhodl tím směrem, že přiřkne mému mandantovi jaksi těch 156 tisíc v tom smyslu, že rozsudek bude znít, že pan odpůrce je povinen zaplatit mému mandantovi částku 156 tisíc korun s příslušenstvím. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, můj mandant nadále trvá na svém postoji a návrh odmítá.
Celou záležitost plně měla v režii jeho žena, která ho také donutila, aby se na ní podílel. Můj klient se o existenci dluhu dozvěděl až po jeho vzniku, v době, kdy byl de facto rozvod v plném proudu a nenese tak za dluh zodpovědnost. Návrh proto odmítáme. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy na svém návrhu nadále trváte? Ano, samozřejmě. Dobře, děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nadále nesouhlasíte? Nesouhlasím. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Odpůrce je povinen zaplatit navrhovateli 156 tisíc korun s 8% ročním úrokem z prodlení, a to do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Ve stejné lhůtě je odpůrce povinen zaplatit navrhovateli na náhradu nákladů řízení, včetně právního zastoupení, částku ve výši 35 533 korun. Navrhovatel prokázal existenci zápůjčky a zaplacení částky bankovním převodem. Zároveň unesl důkazní břemeno a prokázal, že odpůrce o uzavření zápůjčky věděl, což soud vzal za prokázané z důkazu svědecké výpovědi. Soud skončil, můžete odejít. Navrhovatel se krátce po skončení jednání dočkal svého prvorozeného syna. Díky němu zapomněl na všechny trable se sestrou. Tu nakonec odpůrce přesvědčil, aby se vrátila domů, k rodině a k dětem. A přemluvil ji, aby se společnými silami pokusili dát své životy zase do pořádku. Jejich velké a společné odhodlání netrvalo dlouho. Aby mohli vrátit dluh navrhovateli, vzali si půjčku u jedné velmi pofidérní společnosti. A než se nadáli, dostali se do jedné obrovské dluhové spirály, která jim pravděpodobně ještě velmi zkomplikuje život. Už dnes si oba zoufají nad tím, že se jim jejich sen o životě na ostrově kdesi v Tichém oceánu nepodařil uskutečnit.